Oslav pořádně Velikonoce s Venmaky merchem. A nově, když použiješ kód Velikonoce, tak dostaneš 20% slevu na celý nákup. Tenhle kód platí do velikonočního pondělí. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, jsem Maky a vítám se lepšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase Banana Eats. Dneska nic moc novýho tam není, nebo co, jakože předělali, tak se žměte, jo. Je tady trošku jiná jako grafie, jako, jakoby písmo a tak a různý batny a tak. Je tady banán novej, ohledně se kódu. Hned jsem to říkala Vendovi, já jsem si teda ten kód dala, jo. Já vám toho banána, no neukážu, prostě smějící se kvůli tomu, že byl apríl, já teda neslavím, nebo jako nic jsem nezažila, nic vtipnýho a tak. Jestli vy jo, tak doufám, že jste si to užili. A Venda si pořídil tenhle ten shooter. To je dobrý shooter, jaký obří, ale věřím tomu, že mi to udělá dneska velký problém v tom, že no, co si budeme, všichni uvidějí. Jo, jinak je i třeba já na tohle mohu říct, je to jedno. Je i nová tady grafika, si všimněte prostě těch nakreslených věcí. Jako vypadá to hodně dobře. Musí se nechat, že to vypadá hodně dobře. Ale co se vrátím, jo, k těm banánům. Přijde mi, že poslední dobou je tam strašně moc banánů. Nebo ohledně i jiných věcí, jako hodně na ten kód. Jako budíš, jako v podstatě každý update je jenom jeden update, teda každý update je jeden kód, mně přijde. Jo, jako pravděpodobně banán. Jo. To je pravda. Jo, tohle ještě, ne, asi to vezmu. Nevezmu, vezmu. A ty srdíčka dole jsou taky jiný, nepřijde ti? Jo, jsou jiný. A trošku mi přijde jako takový jako ne, že banán to ne, ale takový zvláštní, že přitom jako říkali, že už vlastně se nebudou dávat nějaký velký updatey. A co si budem, tahle grafika mi přijde dost velký update. To nevím, teda jako vám, jo, no, to taky mi přijde. Jakože, jo. Neříkám, a přijde mi jakože 5 minut je celkem dost, bylo to i předtím, asi jo. Já nevím, no asi jako bylo, no. Asi jako jo, nejsem si úplně jistá. Asi dlouho nehráli, no. To bude asi ono, to bude asi ono. Tak doufám, že jste rádi, že to hrajem, takže hoďte tam ten like a něco zajímavého do komentářů. Že já nevím, co jste si povšimli třeba vy na tomhletom banánu inci, jestli... Jestli tady je něco novýho nebo tak, jo, právě mě něco sežralo a dala jsem aspoň jeden durtík. Tak super, já už tam dal 2, teď mám 3. Jsi žalší kůka, ty jsi proč tam vidíme jednoho banána s tím, že tam, co? Vidíme banána, ale viděli jsme teďka i člověka, kterýmu bylo srdíčko, což bylo No prostě asi sebral takovej ten banán, který tě prozradí. No, očividně, jo, protože už mám jenom jedno srdíčko. A to máme ještě Maria. 3 minuty a já nechci být kemper. To budeš asi muset být, no, jinak jo, to jako nevidím. Jo, proč, ty vogo, protože to je Iris. Aha, no tak to je ono. Dobrý, no, ne, Iris, nechtě být. No. Budu kemper, protože já nechci umřít. Můj život je už jenom na malém jednom blásku. Dobře, tak už mě sežrala. Na jednom malém vlásku, takže prostě tady čekám. Sice nejsem, jsem nápadná, no i když ono jako vidíte mě, jo. Ale no, necháme to tak. Budeme se modlit, že ty 3 minuty, nebo respektive 2 minuty přežijeme. I když ona určitě tady bude šmejdit tady u toho konce. A tam je nahání jiný. Ona má takovýho slovíka, mi přijde jako doprčit. Co pak, Maky, děje si něco? Ona mě asi viděla, já viděla někoho jinýho. Dobrý, mě neviděla, dobrý. Si to takhle jsem nikdy se neschovala před někým, jakože kdekoliv, jakože bych jenom něco obíhala. Ale zatím to vyšlo. Myslím si, že nemoc na dlouho mi to vyjde, jestli tady přijde ještě jednou, tak už jsem v řeči. 2 minuty. To bylo štěstíčko jenom. Já si taky myslím, jako. Ona chodí furt tady, jako tak, jako... Divně a to. A někdo dokončil, utíkám, zdrhám, kašlu na ní. Utíkej. Přesně, zvítězila jsem, přežila jsem, sice s jedním vajíčkem, srdíčkem, ale přežila jsem. Vajíčkem, cože? Jo. No dobrý, já teda nevím, jestli ten velký šutrák teda Maky chci mít na sobě stále teda, no. Jo, je to takový nepraktický, já si myslím, že jako když se třeba schováváš, tak to musí jako být vidět třeba v té skřínce, no která je jako úzká. Si to myslím. Je, ale právě problém je to, že no víte co, já si dám random. Já si dám já random třeba banány. Mám random daný, protože se mi líbí, že po každý mám něco jiného na zádech. Teďka teda banána bych měla mít z toho, co jsem si dala za ten kód, ale to na zádech je fajn, že se vám jakoby mění. Jo, já mám teďko na sobě tohle ten, z Halloweenu, z Valentínu. Z Valentínu, a jo. Uj.
Já ti dám fuj, co dáme teď? Nemůžu, protože mám přiblíženou kameru na first person a nemůžu klikat. Kliknem na to prostředí, kam jedině jako můžem klikat, že jo? Bože. Tak, Maki. Nejsem. Dobrý, máš štěstí. Já jsem tě totiž neviděl. Nejsem, teďka jsem zívala a nikdo mi teďka nedávno jsem četla pod nějakým videem, pak tomu teďka poslím, že už jsem dlouho nezívala. Mně přijde, že zívám po každý, ale ne hned na začátku, což jako většina lidí podle statistik ani nedokouká do konce, což je celkem smutný. Takže já chápu, že vy prostě koukáte jenom 3 minuty a čus, což je zase škoda, si myslím, protože většinou se vždycky stane něco zajímavého až na konci. To je pravda, no. Na schvál bych řekla, ale ono to na schvál není fakt, jako ono to přijde prostě random a nejlepší špeky jsou na konci. Takže o to se vy vždycky ochudíte a fakt tam jako zívám. Takže smůla. Okrádáte lidi, to je jako hrozný. Jo, no. Teďka jsme viděli ráno dost zajímavý verdikt jednoho streamera, musí se nechat, že má jakoby pravdu. Já jsem si do toho jakoby taky všiml, že jako většina lidí jenom nemá pozornost u nějakého delšího videa, či jakože něčeho prostě dalšího, ale že Ford musí dělat i něco jiného. Chce být na mobilu nebo, nebo cokoliv něco jiného. No jasně. Já jsem teďka udělal ty čísla, takže čísla. Je to zase opět to kratší. Já mám teda dort a jdu tam dát dort a chybí nám tam ještě teda jeden kousek dortu. Takže jsem řekla hodně slov na dort, teda hodně slov dort, no víte co myslím, prostě hodně dortu jsem teďka řekla. Maki říká něco hodně s dortama, ježiši. No stalo se. Je banán, není tady dort, není. Nevím, co teda ten banán tady teďko dělal, ale já jsem mu v rychlosti utekl. Jo? On jde furt za mnou! Tak to je blbý, ono teďka se mi za chvíli otevřít exit, což bylo vcelku rychlý, tyjo. A já teďka upřímně nevím, kde je exit. A Venda křičel ne, to jsem slyšela. Dobrý, já jsem se... Rychle, exit. Já exit. Doleva. Já teďka jsem ho taky právě hledala, kde je exit. Dobrý, tak byl zrovna na té druhé terase, kde jsem, odkud jsem odešla, nevadím. Ale utekl jsem. Rychle. Kde to je tamhle, dobrý? Rychle! Vážně, to ještě nemáš? Ne! Až teď. Dobrý. Už jsem čekala, že tě zabije. Sežere. Jo, jinak máš shooter, takže bej tebou, tak si to změním. Ne! Dobře, já dám zase random. Ne, počkej, tak já dám shooter. Teď zase dám random. Takže už nemám. Já mám teďko doktora. Což? Banán doktor. Banán doktor, a jo. Teďka bych si celkem zahrála infekci, zda se nám povede dát. To nevím. Vidíme. Skvěle, ale... dám teda taky infekci na tebe, jo? Infekce? My jsme jediný infekce. Nevadí. Asi chápu proč, protože každý chce vyhrát. Takže je jako jednodušší jo, no. Dát ten escape. Jako, co si budem, já bych ho taky dávala, že jo, ale... Co si budeme, ta infekce je prostě zase zajímavá něčím. Jinak neviděl jsi, kde je dort, je zase tam vzadu nebo je dole? Vůbec teď nevím, ale jediný, co jsem teďko viděl, taky, že se připojil Radikal. Vyhráli jsme! Rychlý. Jo! To vidíš, že má připojit se Radikal, hned vyhrám. Ty jo. Ne, že ne, třeba nechápu. Banana Inc, proč se jako lidi, když je někdo ten banán, tak je to celkem dobrý, tak proč se někdo odpojil? Třeba u Fade Facility, tak to chápu, že se někdo odpojil, já bych to taky nechtěla hrát, ale vždycky musím, jsem donucena. Jo, ale čau, tohle toho mě to baví. Maki, můžeš mi zakrát, co to tady teda Iris dělá za sexy tanečky? Já to nevidím zase. No tak! Já to zrovna, počkej, takhle na stranu, jo, už to vidím, má Hello Kitty. No. Prak plavky. Hello Kitty pyžámko, mi jo, přijde. Něco takový, jo. A dělá prej tanečky z K-popu prej. No pěkně vrtí zadkem teda, no, ne, že ne. Bude nějaký holčičí, ty neznám. Jo, no. Ty neznám. Tak, nevím, co teda teďko máme, jestli máme teda infekci, nebo nemáme infekci, nebo co vlastně máme, ale... Dle mého všechny. Zatím kot je 1-1-1. Počkáme, doufám, že se tady ten banán jako nespomním. Mohl by, ale u tebe. Ne. 2-5-6. Okay. Kdyby někdo jako chtěl, že jo, tady vezmeme dortíček a rovnou tady uděláme kolečko, když už jsme u toho. A rovnou dáme i dort do dortu.
respektive až dort do dortu? Do, no jako v podstatě jo, dáváš dort do dortu, skládáš dort z dortu. Se mi zajímalo, koho to napadlo dělat prostě dort, takhle. To je pravda, a zrovna jako spojitost jako s banánem, že jo? No právě, bych pochopil, že budeš dávat dohromady části banánů. Ty vogo, to je banán, to je nějaký dobrý, aha, on to je radikál. No jo, no tak to je jasný pak, no jo. Mě viděl. On mě viděl. Ale dva, pět, šest už někdo udělal. No tam nechoď. Já klikám, já to kašlu. Radikále, nech mě bejt, já to klikám. Ale jsi teďka taky utíkal. Dobrý, mám to naklikané. Dobrý, já dělám teďka taky kolečko. Možná si čupnu, aby to bylo lepší. Jo, já si asi půjdu zakempit. Jo, běž pomalu k exi. Tu. On mě vešel, Radikale, jdem. Doprč to, to stihnul. Teďka se Venda smál sekra zase tu mikrofon. Ježiš, Mare, to je hrozný. Já nevím, ty se vždycky začneš asi smát strašně vysokým hlasem a prostě to nesníma. To se občas stává. Jak všichni jsou tady u toho exitu, ne? Počkejte, já vám ho možná sem přinesu. Nepřinesu. 6 sekund, to zvládnem. 3, 2, 1, vidíte, už tady běží, už tady běží, už tady běží. Já už taky běžím do exitu. Počkejte, jak si ze mě srandu? Vážně radikál dal tu pásnu má u exitu a já teďko nemůžu se hnout. Dobrý, dobrý, tak už jdu. To bylo dobrý, to je dobrý. Na to, že se připojil a hned je banán, tak je to celkem jako nefér. Co si půjdem? A proto si dáme ještě jednu hru, protože chci jít taky banánem. Hlavně chceme vidět toho novýho. Ano, přesně. Chceme hlavně vidět toho novýho. Sice jsem na něj zapomněla, ale to nevadí. Prej, chutíte dobře. Super. Ale mě nespapal. Mě taky ne. Moje očíčko, juká na Iris. Ježi. Vidíš to? Jo. To jste dělá nějaký tanečky, tyjo. Bohužel ani infekce nebude naposledy, sice jsem to zkusila, ale bohužel mi to zhashtagovalo. Miluju, když vám hashtaguje slova. By mě zajímalo, co je na tom tak hrozný, že vám dá ten hashtag. Ani jeden z nás zase není banán. Ty vogo, já mám na to smůlu, Vendo. Máme na to smůlu, smůlu, smůlu. Dortík, nevíš, kde se tady nachází banán? Ta banán. kde dort? Se nachází dort? Tady na chodbě, na kraji někde. Mezi dvouma pokojema. Jak máš tady tu velkou uličku, tak tam někde. Já to tý holce nechám, protože já to taky nemám ráda, když mi do toho začne někdo klikat. Takže to dělat tak nebudu. A tady jsou zrovna dorty. A jedes, vem ten dort, šikulka. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Tady máme dort. Jeden dort je tady. Kurně, já ho nemůžu najít ten dort, kde to je? Vidím banána a vidím tady ten obraz, takže uděláme obraz. Kámo, 106, Luka už je. Ne, Mendo, v té místnosti je dort, běž tam dát dort a tyhle, co se Václave vysvahní. V jaký místnosti? No, neřeknu ti to, už jsem ti to řekla. Ty zvedku! Ne, začal jsi mě otravovat, najdi si to. Mám, já ten dort nedodělal, ježišmarja. Dobře, no tak. Už je hotovej. No, dobře ti tak. Sice toho dorta vůbec dorta, banána vůbec neznám, mám ještě teda 40 sekund, takže já stejně zůstanu asi tady, nemá to asi moc smysl někam chodit, běhat, utíkat, kvůli tomu, že stejně potřebujeme už exit a už nemůžete nic jiného dělat, že jo. Podstatně jako jo, když už máte všechno dodělaný, tak už nemusíte nic dělat. A já jsem udělala daily quest, což většinou neudělám, protože to nestihnu, ale teďka ho mám. To je dobrý. Ten banán je pěkně blbej, co teďko hraje. Jo. Většina lidí tady mají všechny srdíčka krom Radikala, nevím, čím to bude. A Iris možná. Ne, tak nevím, kdo to je. No, taky se ti přiznám, že teďko nevím, ale ne. Nepůjdeš za mnou. Kurňa, kde ten exit? Rychle! Já myslím si, že to možná Venda nestihne. Ne, stihl jsem to. Ne, škoda, já jsem chtěla, aby si aspoň umřel jednou. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, sice jsme neviděli toho banána, což mě štve jako. Víte co, ještě zkus. Ještě chvilku počkáme, pokud budu banán, tak bude ještě jedna hra, pokud ne, tak už ne, jo, chápeme se. Vypadá to nadějně, že by mohla být infekce, ale to se dozvíme tentokrát, co to bude. Vlastně dozvíme se to? No. Řekla bych, že Venda je banán. No. Takový hezký smějící se banán jsem. Jo, to nevadí. Míš? To. Klidně buď banánem, dobře. Tak ještě necháme teda tuhle turu, aby se jako neřeklo, když teda Venda je banán. Ale teda ten banán, jak se směje, je fakt roztomilej. Tak mi ho ukážeš, jo?
Jo, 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 v pohodě, tak stůj na místě a já ti hezky spapám. Ne, jenom... Co jenom? No, otoč se. Ne, počkej, tady několičko stíhám. Tak na, kašlu na tebe. Už tě nechci vidět. Jo. Tak? Jo, tak už tě nechci. Tak můžu tě sežrat, dobře, ne? Někoho jsem tady sežral, počkej. Takže máme klasický ten, takže tady to ukončíme, protože já banánem nejsem a Venda to nechtěl ukázat. Takže doufám, že jste si to lidi užili. Počkej, já jdu za tebou! A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Ne, tak čus no.